Mám ženu a dvě děti v Detroitu. Neviděl jsem je půl roku. Ocelárny propouštěli nalevo napravo. Pak to zavřeli. My jsme je podrželi, když to bylo třeba. Víš, co udělali? Přidali si. Zlatý pravidlo. Kdo má zlato, dělá pravidla. Jestli zavřou ještě jednu fabriku, měli bychom jim rozmlátit jejich cizí auťáky. Víš co? Chce to trochu trpělivosti. Už toho mám dost. Je to celý jako bláznivá hra. Postaví tě na start a hra se jmenuje Protluž se životem. Jenže každý hraje za sebe a ještě se snaží tě skřípnout. Tak tady jsme. Tady jsme. Dělej, co umíš, ale pamatuj si, že já se budu moc snažit vyrazit ti duši z těla.